je jaká je, tak mi náhle padla do klína. Tak ta 1203 měla všestranné využití, protože vlastně v té době to bylo jediné užitkový auto na českém trhu. Vždycky hádám, jak se zachová, zřejmě nikdy, jak chci já. Problém byl ten, že ji vyvíjeli dlouhých 12 let. A za tu dobu mnohé progresivní, moderní technické prvky beznadějně zastaraly. V roce 1968 výjíždí na československý trh lehce zastaralé vozidlo. Následující desítky let přežije s minimálními technickými úpravami. Za to se dočká řady sourozenců. Mikrobusy Standard i Deluxe, sanitky, balníčky, hasičská auta i pohřební vozy. Škoda 1203 se nezastaví před ničím. Právě proto, že neměla konkurenci v podstatě v domácích podmínkách, tak plnila všemožné úkoly, ať už se na ně hodila nebo nehodila. Pan Chyba nastoupil k záchranné službě v listopadu roku 1972 a jako nerozlučný pár vyráželi s 1203 pomáhat lidem déle než 10 let. Když jsme dostali potom ještě Mercedesy 310, ty byly trochu tvrdší a mě se teda kolikrát stalo, že jsem bez pacienta, který jel třeba v té 310 Mercedesu a říkal zlatá 1203. To byly skáče jako koza. 1203 sice neskákala jako koza, ale svoje mouchy měla. Slabý motor, pomalé zrychlení a na posilovač brzd řidiči čekali celých 6 let od zahájení výroby. Do té doby museli řidiči s tím dvoutunovým automobilem se potýkat sami a nebylo to leckdy lehká práce. Zvláště u řidičů sanitek, kteří třeba v tom městském provozu potřebovali zastavit opravdu na krátké vzdálenosti nebo museli přibržďovat dost často, to bylo až vysilující. Největší bolest byla, když byly elektronické pumpy, tak jsme v horku, když bylo takovýhle horko, třeba 30 stupňů, tak jsme museli, ona vynechávala, tak jsme museli zalejvat. To jsme měli ty PET flašky a vždycky otevřít motor, zalejt pumpu a ono se mu rozjelo. To bylo snad jediná taková chyba tady na tomhletom. Jinak jako to jezdilo dobře. Když se u 1203 něco pokazilo, nemusel pan Chyba často ani vystoupit. Motor totiž konstruktéři posadili přímo do kabiny, rovnou mezi řidiče a spolujezdce. Otevřeme tady tu haubničku, kontrolovala se voda v chladiči, kontroloval se volej, tady je měrka a kontrolovala se brzdová kapalina. Když to bylo všechno v pořádku, tak se to zase zavřelo a mohl člověk vyjet. S 1203 může člověk vyjet i dnes. Dílnu v krkonošském Žatléři obklopují vraky škodovek, ale také několik aut, která vypadají jako nová. Roman Jirouš tady udržuje legendu při životě a 42 let od začátku výroby mu pod rukama vznikají nové 1203. Čekací doba na 1203 je dost brutální. Myslím si, že se tam pohybuje někde mezi 5 měsícem až půl rokem. No. Letos se dělali 2 auta do Holandska pro veterán klub holandský. Dál se dělalo jedno pohřební auto pro slovenský trh, jedna sanita pro český trh. A do konce roku by se měly udělat 3 auta v různých modifikacích pro různý zákazníky podobného směru. Za novou 1203 zákazník zaplatí podle toho, co od ní očekává. Obytný vůz, auto na ryby nebo fungl nového veterána. Dvanácettrojka je hlavně přitažlivá protože to je nostalgie. A to auto se relativně vyrábí hrozně dlouho. Vyrábí se vlastně bezmála 40 let. Dlouhá léta byla nejběžnější dodávkou na našich silnicích. Vozila rohlíky z pekárny, cement na stavbu chaty, hasiček požáru, šroubky do železářství a banány pod pult. Čechoslováky dovezla do porodnice i na jejich poslední cestu.
Taková byla Škoda 1203. Kolébka má i hrob můj.